Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Northgard. Máme zimu. Třepeme se zimou, přežíváme, žijeme, máme 8 happiness, paráda, máme minus jídlo, minus dřevo, ale to nevadí, to přežijeme krásně, už je leden, už jsme tak nějak v půlce, tady se léčíme. Tady bychom si teda měli přidat toho borce na lore, jak mi někdo doporučoval, ale to necháme možná až na léto, na jaro, po zimě, ať zase minus 4, to je v pohodě, to přežijeme. Já vím, vy jste mi psali, že prostě upgradeovat a... Aha, počkej, to jsem si nevšiml. Vojenské jednotky mají o 30% sníženou power mimo naše území během zimy. To je dobrý. Já vím, že jste mi psali, že se musí upgradeovat, že, aby tam bylo víc lidí. Já to vím, ale nejsou lidi, málo lidí, málo. Ale tady máme armádu. To budeme útočit až pak, teda respektive tady to máme zajištěný, kromě tohohle teda. To musíme zajistit ještě tam, asi pošleme naši armádu, aby bojovala. Jinak si říkám, že... Co kdybychom šli zajistit tohle, ale tady jsou jedna... Co to je zač? Valkýry, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šuva. No, tady staví věže. Ty kráso, my bychom taky měli postavit asi věže, co? Protože mám takový pocit, že věže nám nezabírají, zabírají nám věže. Nezabírají nám políčko, to je krásný. To znamená, že my budeme moc postavit třeba tady věže. Tady věž budeme moc postavit. Kolik to... Takhle, ubírá nám to něco? 70 dřeva, 35 zlaťáků, to jsme úplně v klidu na tom. Takže tady postavíme... Tady postavíme, ty to postavíš třeba, plus 11 jídlo, to není úplně nejlepší, ale to vůbec nevadí, my budeme moc teďka upgradeovat, navíc s tím upgradem, já jsem neměl zajištěnou tuhle část s tím kamením, že? Já jsem měl jenom jednu oblast, respektive dvě tady, takže jsem nemohl úplně přesně vědět, co si budu moc dovolit upgradeovat. A kdybych pak teda upgradeoval něco a zjistil, že budu potřebovat něco jiného, tak nemyslím si, že bylo tehdy dobrý bez hlavy upgradeovat, když jsem neměl ještě úplně zajištěný takhle suroviny. Dobrý, to je naše, nebo bude naše, ono to bude stát. My musíme prvé kolonizovat postupně, bude stát hodně jídla. No, to bude stát hodně jídla, máme tady někde... what the fuck? Sakryš. Běžte tam, pomoc mu, on to zvládne sice. To znamená, ale my vlastně tam můžeme jít se všema, protože potřebujeme soustředit naše vojáky zde. Tak, co ještě upgradeneme? Jídlo bychom mohli, počkej, máme... domy potřebujeme, jak jsme na tom stají? 4, 5, 3, 4... 3, 4, 2, 4, to není blbý. Ale tady jsme na tom, jak je, ta bude 1, 2, ne? 1, 3, tady postavíme dům. Tady postavíme dům. Sice to je strašně daleko. Ale... Postavíme to tam. Rozšířit bychom se mohli sem, protože tady pak můžeme postavit... Blizzard bude, sakryš. Můžeme postavit to silo. Budeme potřebovat silo možná. Výborně. Vybereme si nový ten. Nový... Počkej, co máme? Tady tyhle, co blikají. Takže takhle. Kolik potřebujeme? Ještě dva. Že bychom si vybrali dva lore production. Co jinak si můžeme vybrat tady? Sníží spotřebu dřeva během zimy o 50%, to není blbý. Tohle jsem si vybral? Já jsem tady teprve. Já mám v obě, já jsem... Úplně dělá problémy zjistit, co je vybraný, co je volný. Takže tohle z toho je vybraný tohle. By měli odlišit trošku víc barevně, to je moc... Jakoby...
že třeba by mělo být zelený a modrý, nebo tak něco, nebo červený, zelený, něco takového. Pak jak to víte, tak už je to jasný, ale ze začátku to taky trošku nepřehledný. Tak když zvolíte podobný font písma a pozadí stránky, no. Přemýšlím, že si dáme tohle. A nebo že bychom ještě vytěžili víc z těch dolů. Ne, to úplně nepotřebujeme. Máme dolů dost. Takže zase nebudeme úplně... My to dáme asi na to lore, ono to bude stejně, mám nějaký pocit, brzo končit. Takže takhle. Kamaráde, ty tady stojíš z důvodu jakého? Respektive co s tebou? Budeme něco upgradeovat. Můžeme něco upgradeovat. Můžeme upgradeovat tohle, protože potřebujeme trošku víc dřeva. Takže takhle. Běž těžit. A mám ký pocit, tady můžeme taky pak upgradeovat ještě. Jasně, a potřebujeme jídlo hlavně. To znamená, že teďka tohle z toho kolonizujeme. Pošleme tam tebe. A pak tam pošleme další, protože budete lovit. Budete lovit. A s tím obchodováním jsem se ještě chtěl podívat. Marketplace. My nemáme marketplace, že jo? Myslím, že koupený vůbec. Ne. Takže bychom si ho mohli koupit. Tady 3-4 budovy, 4... Jo, tady máme ještě, počkej, já nemusím upgradeovat. Sakra, tady máme ty na dřevo. A nic. To byla chyba, to byla chyba. Chyba, hloupá chyba. Altars of... Že bychom to vyhráli na Fame. Kolik to stojí? 404. 400. Ne, potřebuji tohle teďka. Postavíme tady. Na jídlo trošku máme malinko. Hele, ovečka. Počkej, ovečko. Pojď ti upgradeu. Jo? A pošleme ji do toho. Ho, nemám ještě jednu ovci někde. 5 jich mám. 3 a 2, jo. Dobrý. Tak, a kde máme toho chudáka, který se tam nudí? To je on. Pojď sem. Ježiš, kde to je? Hunter's Train, Woodcutter, Hunter's Lodge. Zde, stav. Buď od té dobroty a stav. Buď od té dobroty a těž. Buď od té dobroty a jdi sem. Vy jste tak hodní všichni a tady máme taky vidláka volného, ten tady těží jídlo. Hele, brewery, upgradeneme, budeme mít happiness, půjdeš na pivaře, budeš vařit pivo, kamaráde. A tady máme ještě železo, no tak, počkej, to by měli zvládnout doši v klidu. Oni se tady zase vytvořili, aha, oni se budou furt vytvářet, zajímavé to. Zajímavé. Oh, Wolf Hunter. Achievement. Já přemýšlím, jestli to teda tam postavit věž nebo ne. A oni to zvládnou bez věže. Tak. Výborně. Ale proč tady nikdo to nestaví? Protože jsem tam nikoho neposlal, že? To je jasný. Du. 11 happiness, ty krása, jsme to docela zvládli dobře, ale ještě potřebujeme postavit jedno silo. To postavíme asi zde. Tak. Dobře. 330, ty krása. 75 trošku zaostáváme. Že bychom se šli podívat na žluťáska. Kde je žluťás? Modrásek je tady, toho nenajdeme. Je moc daleko. Že bychom mu tady trošku začali kazit jeho... Hele, oni... Takhle vypadají ryby. Tady máme ryby. My nemáme ryby.
Tady taky nemáme ryby, ok, tak nic. Můžu ještě něco upgradeovat, něco podstatného. Co dělá upgrade tohle? Increase all scouting speed o 20%, ne, to není zase tak zásadní. Možná bychom mohli scouta využít. Marketplace hotov. Běž marketplaceovat. A my tady pak můžeme nakupovat a vlastně nakupovat. Tady se nakupuje, tady se prodává. My žlutýmu prodáváme dřevo. Což je teďka takový paradoxní, že na něj budeme asi útočit. Ale budíš. Si říkám, jako jestli zautočit? Tohle bychom teoreticky mohli ještě zabrat klidně. Proč ne, že? My potřebujeme ještě jedno území minimálně. No na tohle by bylo lepší z hlediska... Z hlediska tohodle, na to lore. Shipbuilding. Production 50%, negotiation, reduce market... 30% marketplaces. Ale to už vyhráme, ne? Ne, ještě pak tohle musíme, jasně. Ještě pak tohle musíme a to je Wisdom Victory a Unlock All Blessings to achieve this. Unlock All Blessings, ok. Peněz máme, no moc ne. Ale můžeme upgradeovat ještě ty, můžeme upgradeovat obchodníky, takže... Počkej, a co nám vůbec, co získáváme z těch našich výprav, jsem to úplně zapomněl. Lore, o 50% lore, to není špatný. Takže shipbuilding, ok, yours blessing, ok, a potřebujeme tři ještě. To je zrada, ono to tam píše trošku tak jako, ne úplně, to je náš scout. My jsme přišli o jednoho, sakra. Musíme naverbovat. Pojď do armády, budeš bojovat. Semhle, tohle asi zabereme, co? 450 jídla, to je docela dost. Se na druhou stranu je před zimou. Tak to nebylo úplně nejchytřejší. ne, ale máme dobrý příjem, tak bychom mohli vydržet před zimou. Teoreticky tady můžeme ještě poslat jednoho, ne? Ne, to už je dva, to můžeme upgradeovat při nejhorším, no. Hele, to je ne, jo, tři, jo, dobrý. To je tři... Stone Miner, zase achievement. Jsme vytěžili určitý počet surovin. To jsou takový ty achievementy, které pomáhají vývojářům sledovat, jak ty lidi hrajou. Spíš než, aby vám jakože, jo, něco jsem dokázal. Tak, že jste natěžili 10 000 kamene, vám nic, jako to jste nic nedokázali. To ukazuje, že jste tu hru hráli dlouho. Proto je to důležitý pro ty vývojáře, no. Aby viděli, hele, tenhle člověk to hrál až takhle, a tenhle člověk to hrál až takhle, a ty lidi to hráli jenom pocať. A proč to hráli pocať? A oni to pak analyzujou a zjišťujou a zlepšujou, a tak dále. Takže to je v podstatě jakoby, ty achievementy mají spíš analytickou funkci na tom Steamu, než nějakou pro vás. A nám zase utočí jeden vlk, to je v pohodě, to zvládneme. Potřebujeme zase více domů, no to je hrozný s tím bydlením tady, co? Upgradujeme, není důvod neupgradovat. Jak jsme na tom s šutrama? Těžíme, kolik zbývá? Jo, to je celkově 76 asi. Jo, to je celkově. Jsi říkal, jeden 76, to bylo docela dost. Mohli bychom upgradovat ještě tuhle z toho? Tohle z toho? Což by nám... urychlilo healování. A teď je Blizzard. On je Blizzard vlastně 42. Tyjo, tak to mě trošku dostalo, že ten Blizzard je takhle silný. Jak dlouho bude trvat ten Blizzard? Budeme zase bez jídla. Do prkínka, to jsem nepředpokládal. Shit. Hoši, zalezte někam, šetřete, příděli, musíme, tyjo, neplejtvejte s jídlem. Fuck. Nemáme jídlo. Nadávaj zase. Ach jo. Ještě upgradeu, mi dojde dřevo, že jo.
Fucking hell. Ty pojď sem. Klesá spokojenost z 11 na 3. 2. Jsou nespokojený. 1. Skončí Blizzard, ne? To je hrozný. Proč to trvá tak dlouho? Minus 1. Do prkínka. Minus 2. Ty vole, neříkej, že to prohrajeme kvůli pitomí sněhový bouřce. A ještě na nás útočej. Hoši, běžte mu pomoc. On umře. Stání se. Nechoď tam, blbče. Tak, teď jim běž pomoc. Tak, dobrý. Easy, busy. Minus 14, minus 5. A ještě mrzneme. Ty vole. Ty blizzardy jsou masakrózní. Šup, rychle, zpátky. Nemají jídlo. Přežili jsme, super. Máme lepší fame. 760. Tady jsou tihle ti parchanti. Ty bychom museli porazit, abychom s nima mohli něco dělat. A tři to asi neporazíme. To znamená, že my se na ně vykašleme teďka. To je upgradeovaný. Healeri healujou, výborně. Co to je? Wounded clan members, jo, jasně. Sick clan members, on je nemocnej? Proč je nemocnej? Jak je nemocnej? Samozřejmě si vyhýl. On je nemocnej. A zemře, pokud ho nevyhýlujem. Ale mám takový pocit, že on se domů... to by mohl stíhnout. Tak, co my tady budeme dělat, helejte se. Máme 12 území, potřebujeme víc fejmu. Ale mám takový pocit, že to vyhrajeme na lore. Protože jsem už dlouho neviděl, že by měli nějaký blessing. Takže teďka to v podstatě taková jako vyčkávačka. Víceméně. Což je trošku blbý. Trošku hodně blbý. Ta hra to nedává jakoby z hlediska toho, aby vás... Nebo spíš ta umělá inteligence. No. V multiplayeru by to bylo samozřejmě asi o něčem jiným. Můžeme? Jídlo máme v pohodě. Lidi se tvořej. Tady nám chybí ještě jeden ten borec. Tak ho tam dáme. Čtyři lidi tady může mít, jo. Ty krásu. Tak šup. To se asi odvíjí od počtu těch jelenů, kteří tam jsou? Zřejmě to tak bude. Můžeme ještě něco upgradenout. Tady jsou čtyři. Jo, my máme ten upgrade, nemáme tu technologii, že můžeme dávat... Jasně, budovy, který produkují jídlo, tak ní může být přidělen ještě jeden člověk, pokud jsou upgradeovaný. To je dobrý, pak z dlouhodobějšího hlediska. Přemýšlím teďka, jestli jako má cenu budovat nějakou armádu. Healers. 0 ze 2. Teď jsou 2 ze 2. Možná jako, kteří pracují. Tady je jeden člověk. Můžeme nakoupit. My jsme mohli nakoupit jídlo, sakra, jsem vůl. Jsem idiot. My jsme mohli nakoupit jídlo. No a za stolik se nestalo, takže to je v pohodě. Ale štve mě, že jsem si na to nespomněl. Ty vlčí útoky mě tady trošku kazí náladu. To znamená, my jim asi snížíme populaci, i když asi nemá žádný vliv. Ale necháme jich tam pár, aby zase... On to nezabere ani kdyby se po to. Máme dost lore a my si vybereme... Hele, my bychom si mohli vybrat tohle. A jít do boje... Food trading... To je skvělý, kdybych si to vybral dřív, než jsem upgradeoval, tak by to bylo fajn. Trading food increases your trading routes, crowns income. Že já bych si dal tohle a zautočili bychom na ty valkýry tady. Chci vidět, co to je taky, takže zkusíme to asi. Proč ne? Home. 13, 14, 15, ještě dvě sakra, ne? Fuck. Pojď sem, hele, vidláku. Běž, bude z tebe válečník. Vidláku, bude z tebe válečník. A možná, abychom to urychlili, tak zabereme tohle. Že jo?
to je jasný. Tady pošlem pak další dva vesničany, postavíme tam věž a zabereme to. Všude je všechno obsazeno tak, jak má být. Tady ještě můžeme jednoho člověka teda, ale to je dobrý. Happiness je dobrý, jdeme, útočíme. Zapte ho. Oj, zapte ho. Oj. 500, kolik, co je, červenec, to je dobrý. Vedem. Bydlení, sakra, my nemáme to. Můžeme upgradeovat ještě nějaký domeček, který je někde blízko. Tenhle asi jenom upgradeneme. Oh shit, zemětřesení. A ještě v zimě. A zemětřesení je docela v pohodě ještě. Ty budou trošku tuší tyhle ty asi valkýry na boj. Ale naši válečníci jsou stateční. Oni chodí další. Kolik jich máme? Už jenom jednoho. A Warchiefa. Zdráme. Tak. Ústup. Taktický ústup. Taktický ústup. Takticky tady postavíme věž. A takticky naverbujeme dalšího. A dalšího. My sice nebudeme mít jídlo na to, abychom to zabrali. No to je docela zásadní problém. Oni se spawnujou poměrně rychle, ty krávo. My budeme muset vybudovat armádu, která bude schopná to je všechny zabít najednou a budeme muset mít dostatek jídla na to, abychom to zabrali. Což znamená, že tenhle rok to nebude. A tohodle jednoho ještě pošleme teda lovit, protože toho jídla zase tolik nemáme. A bude zemětřesení a dřevo, tak to je v pohodě. Dřeva máme dost, případně můžeme upgradeovat ještě jednu tu woodcutters loď. Tady můžeme ještě upgradeovat tohle to pak. Když tak, a při nejhorší můžeme postavit jeden dům ještě někde. Tady jsou 2 ze 4 zastavený, tak to je v pohodě. A tady jsou 2 ze 3 dokonce. Tady nic jiného stavit asi stejně nebudu. Někdo na nás útočí, vlk, tak to je v pohodě, to zvládnou lovci. Tak, věž postavená a to znamená, že ty se budeš věnovat tady zkoumáním těch šutrů. A nemáme vesničany, tvoří se poměrně rychle. Tak snad to bude v klidu. Mě zajímalo, jestli to je jakoby systémový problém té hry, že vás teďka už to není challenge. A nebo jestli to je problém té obtížnosti jako takový, že to je prostě normál, anebo že je to prostě blbě vygenerovaný, řekněme. Protože jsme toho zeleného měli strašně blízko od začátku, toho jsme hnedka zničili a od té doby už nemáme tady problém, jo. Protože modrej je odstíněný skálou a žlutým. To znamená, s modrým se nesetkáme, pokud tady neporazíme žlutýho. A žlutý je na tom dost blbě teda. Takže možná to zkusíme pak na nějakou, na tu těžší obtížnost. Nevím, ještě přemýšlím, jestli si zahraju za ty ostatní frakce. Jakoby na lehčí. Na ty normální, tohle normál. Tak zahrajem si na normál za ostatní frakce, uvidíme. Ty rozdíly asi zase tak zásadní nebudou. Možná jako ve stylu hraní, že fakt s tím Fenrirem by člověk měl být agresivní, co se boje týče, ale jako proti té umělé inteligenci můžete být agresivní i tady s kozou a porazíte Fenrira. Já nevím. Je to takové... Verbujeme vojáky nějaký asi. Tak pojď. Oj,
bude potřebovat ještě, myslím, že jednoho asi. Už jsou zase doplněný v pěti tam. Možná ještě dva. Pro jistotu. Zima. Škoda, že se tady nedá urychlit čas. Kdybychom to urychlili přes tu zimu. Ono není moc co dělat stejně. Není moc co dělat, no. Shooter budeme mít vytěžen za chvilku, 26. Zásoby jsou poměrně solidní, máme 10 železa, 15. Ještě zbývá vytěžit, takže 25. To je krásně, že si můžeme dovolit, myslím, že 5. On se jí po 5, 5, takže 5 Warchiefů ještě případně. Tak, a tady si vybereme teda... to už je k ničemu, to je... No, tři... K ničemu... Víceméně už k ničemu tyhle věci, se mi zdá. Vezmeme třeba tohle. Tak, a... Škoda, že tady není nějakej... Upgrade all. Že na něco určitě zapomenu. Sýpka mi hoří. Ne, tebe nechci, tebe chci. To by mělo být všechno? Vypadá to, že ano. To nás moc dřeva nestálo. Dřeva má, hele, i v zimě jsme v plus produkci, to je krásný. Co je tohle s tou... jasně, aha, oni to tam píšou dokonce, to je vlčí jeskyně, že se tam budou spawnovat, dokud to nezaberem. Oh, 30 fejmů mi to dá. Kde na mě útočej? Oh, počkej, jak to, že mi to zabíráš, kdo mi to zabírá? Jo, Draugr, aha, ne, Draugre. Nebudeš mi to zabírat, to je moje. Proč mi to zabíráš? Moje území. Počkej, a tam se píše kolonizovat, nebo... Claim it. No, což je kolonizovat. Kolonizace stojí 600. Patřeme domy. Se líbí, jak nedávají. To je výborný. Tady můžeme postavit, jo. Tady je 2 ze 4, jasně. A nebo to postavíme tady. Tady se nic stavit nebudeme. Ty to běž postavit. Ty nemáš co na práci. Tak, oni ho zabili? Kde jsou? Tady? Jo, dobrý. Tak, vraťte se zpátky. Jakmile skončí zima, tak půjdeme zautočit na Valkýry a zabereme to. Skončila zima. Počkej, ještě potřebujeme teda, ale... Naverbovat. Dva. Spoň. Jsem říkal. A nebo možná ještě tři. Vezmeme tak. Ať to je rychlejší. Výborně. Já jsem teda mohl vzít tohle. To jsem mohl vzít. To se hodí, to je fakt. To nevadí. Nevadí. Hele, můžeme vylepšit tools, to už máme, to nemůžeme vylepšit. My máme hodně teďka lovců, že jo? Aha, já mám volný ty... Jo, vlastně jo. To je pravda, to mi tam taky někdo říkal. Floor mastery vylepšíme. Jsem to zapomněl. Já myslím, že už je mám použít, že už jsem je použil, když jsem vylepšoval. A to jsem je ještě asi neměl aktivovaný. Asi ne. Dobře. Nevadí. Tak, jdeme na ně. Kolik jich tam je? Ty krásu. Pět. Ale píše 8. Jo, 8, jakože máme 8. Akorát Warchief šel první, což se mi nelíbí, protože na něj budou útočit. Oh, shit, fuck. By to měli zvládnout sami. Aha, Legendary Guardian. Tady zase vlk, to mě ne... 560, tohle stojí 560 a tohle stojí 610. Proč to stojí 610 a tohle 560? Těžko říci. Jo, tady bych potřeboval ještě jednoho, to je naše.
A jo, oni tam budou furt chodit. Počkej, tenhle, jasně, Valkyrie budou spawnovat. No to dělám. Aha, musíme kontrolovat 12 měsíců. Dobře. Hele, tebe už můžeme poslat zpátky. Kolik máme válečníků ještě? No, žádný nám neumřel, tak to je super. A ty se můžeš vrhnout tady na tohle, ať nám to přibývá rychleji. 840 fame, výborně. On to tady zabral, Parchant. My tady kempujeme. Chudák. Vyleze a hnedka jí sejmou. A 30 minut. Ale to stihnem dohrát, ne? Tenhle díl. To nemá cenu rozdělovat. To dohrajeme teďka. Hoši, vy nemáte co dělat. Vy se nudíte. Tak já vám to zbourám. Abyste se nenudili. A můžete jít... Ale tady máme domeček, to je super. A můžete jít tady postavit... ten. Další. Vidíte, já jsem mohl vyzkoušet, jestli to funguje, že by mohli chodit tam, ale to mám takový pocit, asi úplně nebude fungovat. Nevím, jsem mohl vyzkoušet, škoda. Bych tady mohl postavit věž, že jo? Pojď sem, přestaň to nosit, abych tady postavit věž. To nejde, jde to. Postavíme tam věž. To bude dobrý. No, šup, stav. Co odpočíváš? Tak, 1200 lorů, ještě 180 a bude to... A bude to doma. Jasně, už to zkonstruoval, tak běžte žít. Kde seš? Tady seš, pojď sem, stav. Tak. Máme v podstatě tři výhry zajištěny. Na lore je teďka nejjasnější, vyhráli bychom i na tohle a dost možná bychom vyhráli i na fame. Je pocit, že on nemá žádnou armádu, která by nás mohla ohrozit. A modrý ještě Fenrir, Thorsen. OK, takže advance, počkej, to já už mám vybraný, aha, no vidíte to, jak si to pletu, to je hrozný. Já nevím, to je jedno, asi třeba tohle, boom, victory. Achievement, dva achievementy a můžete hrát dál, evidentně, což je fajn, ale proč, jo? Ale tak proč ne, to zase, na druhou stranu. Northgard, prosím pěkně. Je to zajímavý, je to dobrý, jako není to špatný, ale potřebuje to doladit ještě, potřebuje to trošku péče. Já nevím teda upřímně, na co se chtějí víc soustředit. Jestli se chtějí soustředit spíš na single player, vzhledem k tomu, že tady mají i kampaň. Jestli se chtějí víc soustředit na kampaň, na tyhle single player skirmiše, anebo na multiplayer. Podle mě větší potenciál ta hra má v multiplayeru. V těch skirmiších asi nejmenší. A otázka, co udělají s kampaní. Vy si tady hlavně teda... Je teda fajn, že si můžeme si to příště možná vybrat. Uvidíme. Že si můžeme zvolit třeba čistě jenom nějaký victory. Řekněme domination. Nebo domination a map special. Bychom si mohli vybrat. Nebo něco prostě, abychom nevybírali všechno. A buď to si zahrajeme za Fenriry na normál. A nebo si zkusíme zahrát teďka pak znova za... A já bych chtěl zkusit jiný frakce. Či bychom si zahráli za hard pak. Na hard. Ale taky by mě zajímalo, jestli to byla otázka teda třeba jenom téhle mapy, nebo jestli to je otázka vůbec celkově té hry, že v té prostřední fázi to trošku... Že od určitý fáze té hry to drhne v určitý umělé inteligenci. Uvidíme. Každopádně dejte hlavně vědět teda do komentářů, jestli se vám to líbí, jestli se vám to nelíbí, jestli chcete, abych v tom pokračoval, nebo jestli
už toho bylo dost z Northgardu a já se případně podle toho zařídím. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Northgard a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.